se mě ptáte na politiku? Slíbili jsme si, že se o politice bavit nebudeme. Že to meleš. Tak čemu se mě ptáte na takovou pí... Hezké Vánoce vám přeju. Tak děkuju, hezký Vánoce. Vám taky. Nastranou. Já jsem myslela, že máte vládní krizi. Vládní krize je pořád, přece si nenechám zkazit Vánoce. Teď ona odjede, pak se stavím a budeme spolu, když jsem ti to vysvětoval, co řešíš. Já jsem tě běžu, já nemůžu najít boty. Dobrý den. Tak to můžete na ty hory s námi, ne? Pozor, červená! To bylo těsně. Jo, ty mě chceš obejmout. Ty jsi vzal tyhle ty ponožky? No tak jedin. A tak byste se měla brzo objednat, myslím, tatínek by se měl brzo objednat na kontrolu. Ty fakt tak miluješ. Proto tě učím říkat pravdu. Však je příjemný, jako, že to šlo nakonec všechno ven? Tak, tobě Ježíšek nadělil k Vánočům demenci. Ne, neodcházejte, mě to opravdu zajímá, já to potřebuji vědět. Jdem pěšky, za chvilku je tma. Budeme se dělat, co budeme chtít, budeme svobodní. Radši se koukejte, kouknu a vidím. Pak jen a čumíte. No, to je pravda. No. Čumíme pořád. Jak jste mi našel? Mami! Já jsem myslela, že už tě vůbec nezajímá. Proč mi tohle děláš? Protože jsi můj chlapeček, no. Můj bobek. No tady nejsem žádný tvůj bobek. Ale tak. Nejsem tvůj bobek. Chceš a budeš.